Ahoj Evo. Zase vítám Evu v našem pořadu, nebo v mém pořadu o Evě. V našem podcastu. Ještě jsme si všechno neřekli. Dneska jsme v klidu, v tichém prostředí, tak doufám, že budeme mít lepší zvuk. Jak se cítíš? Cítím, ano, prostředí má velký vliv, je to jiný. Je to dobře, že jsme to zvolili takhle. Přichází jaro. Přichází, no. Příští týden je Valentín, takže je fakt, že ten únor je takový, člověk nemá radost z toho počasí moc, že? Tak musí spoléhat na ty vztahy. Tak se probouzí ty kořínky a ty květinky a i člověk asi touží po lásce, je to ve vzduchu, protože sluníčko ještě nesvítí a musíme si tu energii vlastně brát jeden od druhého, že? Dá se to tak říct? Dá. Vzájemně si vlastně pomáhat jí jako propojovat, asi bych řekla, spíš než jako brát od druhého, že? Protože ty můžeš vlastně brát jenom to, co dáváš a to je v podstatě celý ten princip toho, co jsme se bavili minulý pořád. Je to vlastně téma naší schopnosti přijímat. Naší schopnosti přijímat, která se vždycky vlastně potom promítá v tom, co nejenom co jsi potom schopný dávat, bez, a teď toho obrovsky důležitý, bez toho očekávání, co za to zpátky. Jo, to jsou všechno, to je jedna rovina a jedna obrovsky vlastně provázaná. Mi tam jde slovo jako filozofie, ale není to filozofie, je to opravdu, je to vlastně to, co jsme se sem přišli naučit. Být spojený, vzájemně provázaný a přesto vzájem nežít si sám pro sebe, odděleně. A vlastně poznáváme to přes ty vztahy na té úrovni, jak se postupně během toho života učíme chápat, jak na sebe je navázané vlastně to kyvadlo a ta váha toho opravdového dávání, tedy toho, co skutečně já můžu dát, co skutečně vlastním. Jo, to je celé to téma toho ženství, protože to je to, co skutečně vlastním. A na to navázané vlastně přijímání, tedy z toho sebenaplnění přichází otevřenost a větší otevřenost srdce a tudíž já jsem schopná přijímat, protože jsem v sebepřijetí. A to je vlastně celý to, když teda navážu na ty vztahy a to, jakým způsobem si vzájemně můžeme v tomhle období, kdy opravdu, říkáš to správně, to je vlastně to nejsložitější období bez slunce. Je to, když je to slunce a léto, jaro, ono to vlastně jakoby doplní. Je to dopinky. Jo, ale kdy vlastně, jak jsme se bavili ještě, když jsme začali natáčet, kdy opravdu je prověřená tvoje víra, je v momentě, kdy nemáš ty berličky, náhražky a jde skutečně o to, jaká je tvá víra. A teď co? No v sebe, schopnost jakoby v sebe, ve svojí sebehodnotu, ve své sebe docenění, sebe naplnění, protože je to jenom skrze to, ty jsi schopná dávat, teď tam jde to slovo bez podmínky, protože vlastně ty dáváš to hrnučku váš, toho, co máš. A vlastně není to o tom, že nevíš, že to dáváš, ty víš, že to dáváš, ale nemáš to podmíněný, co ti za to přijde zpátky, protože nedáváš
té lack mentality, z toho nedostatku vnitřního. Toho, že já dám a nevím, kde to vezmu. Ano. Vlastně už jsi samo, nebo samo, jako božství ti to vlastně hned doplňuje. Ale hlavně to si řekla moc hezky, protože tam je vlastně ten moment, kdy ty jsi si vědomá toho, že vlastně jako dáváš něco, čím to potřebuješ jako zaplnit. Tudíž takzvaně potom čekáš. Takže to chybí. No. Takže ty nemůžeš vlastně dávat. Takže se přilepíš taky k tomu vlastně. A k tomu dávání. A chceš, jo. A čekáš zpátky. Jo, a čekáš vlastně tu kompenzaci. No určitě, no. A vlastně jak si žena vycvičí tady tu schopnost, nebo ona se s tím narodí, ale často to ztratí, když se vyčerpá vlastně tu samodoplňovací nebo tu samorozmnožovací, že? Ty jsi to řekla moc dobře. Protože ve chvíli, pozor, já jenom dělám takovou tu, trošičku si řadím tu linku, jo. My se narodíme v Bohu a přirozeně jsme vlastně konkrétně my ženy, holčičky, už nastavený na to, já to pořád opakuju, drndat kočárky, malovat si nechtíky, dávat buchtičky, když přijdou na návštěvu lidi a tak dále. Prostě máme to daný, jsme už od Boha prostě připravený, takzvaně hotoví. Jo? Ve chvíli, kdy my z uzavřeného srdce, většinou teda že generačně jsme vyvíjeni v nějakém rodovém flow, kde prostě většinou je nějaká patologie, už předávaná společností po mnoha generacích, tudíž většinou je to tak, že ta žena, která nás porodila, má nějakým způsobem tu víru už hodně nabildovanou podle těch norem společnosti, má tedy víru v to, že musíme jít do školky, nebo že bychom měli, že ona musí pracovat, takže my musíme do školy a vlastně svěřuje tedy výchovu systému, který bude dál a dál vlastně prohlubovat naši víru v něco mimo nás, že má větší hodnotu než to, s čím jsme byli narozené. A tady já se zpátky vrátím k tomu, co jsi řekla, že vlastně čím víc my se vyndáváme do toho, a teď opravdu znova si to pojďme pojmenovat, toho, že ta moje hodnota je závislá na nějakém výkonu, na nějakém dosahování, na nějakém vzdělání, na nějakém vnějším aspektu, tudíž my posilujeme mužský princip v sobě, my se skutečně vykořeňujeme z naší plodnosti. Být ženou a ve finále dnešní statistiky dokazují naprosto, bohužel, naprosto fakticky a vlastně podkládají to, co teď tady říkáme, tak je to vlastně potom ve finále i ta neplodnost fyzická. A naopak se posiluje v nás víra v to, že když jsem tak složitě, a teď ve velkých uvozovkách, odevzdala, potratila mojí přirozenou, vrozenou schopnost žít v Bohu, být v Bohu, být v tom, what feels good. To je to, co se cítím, kde se cítím dobře, kde se cítím přirozeně, kde je mi to vlastní. A já jsem bezpečně taky. Bezpečný, samozřejmě, absolutně. Tak my vlastně z toho potratu a ztráty, jak potratila opravdu tu víru v to, že to mě udrží v tom bezpečí. Samozřejmě o to víc je to v těch školách a ve společnosti a čím budeš, už se tě ptají divné v 9. třídě. Ve školce. Ve školce, přesně, to je jedno. A furt je to o tom vztahování se k tomu, co ti za to kdo a svět dá. Jak se uživíš. Jo, my jsme opravdu tohle měli, než jsme začali natáčet. To je furt ten příspěvek toho našeho povídání. Vlastně neustálém strachu a ten kortizol. Je největší vlastně to, přesně tak, největší příspěvek tohohle povídání je z našich vlastních prožitků, toho, kdy dojde na lámání chleba, což je co ty věříš. To je mimochodem celá ta
biblická věta. Lámání chleba je, v co věříš. Věříš to, co je v tobě, už vrozené, božské, anebo v to umělé, říká se tomu falešné ego, tak to, jako, to jsou vyložené pojmy, které normálně můžete v tom spirituálním světě prostě najít. A to je vlastně to spirituální, to falešné ego je to, co nám takzvaně bylo teda vtlačeno. My jsme potratili to opravdu věříme, v čem jsme byli narozené, ta pravá víra, to, kde se cítím dobře, bezpečně, je mi tam fajn, jde mi to, je to prostě pro moje vlastní. Ale vlastně už od toho brzkého mládí jsme vedení, včetně těch, k komu zlížíme. No ale musíš dávat pozor, aby ti to vidělo ty peníze. Čím teda budeš? Uživí tě to? Tam je prostě od malička jsme vlastně přenaučovaní jít do toho teda potratit ten ženský princip, nebo ho upozadnit. Ale já tam teď úplně záměrně dávám to slovo, protože fakt skutečně to je dneska téma obrovský, kdy půlka žen, který jsou těhotní, musí prostě odležet těhotenství s nohama nahoru, aby nepotratili. Protože to prostě mentálně je obrovský stres toho, jak já to dítě uživím, když já vlastně sama vím, co to je za držinu uživit se. A hlavně tak nějak vědí, že to je i špatně, takže vlastně tam jsou ještě ty výčitky svědomí z toho, že vlastně ty nežiješ, jo. Děkuji, já ti chci nechat dopovědět, ale já to slovo zase úžasně, skvěle jste mi dala. Že víš, že je to špatně. Ono nic není dobře nebo špatně. Jenom prostě víš, že nejsi v Bohu. Prostě nejsi, jo, to, že je to špatně, protože nic není dobře špatně, my vlastně jenom víme, že to není to pravý. No já třeba jsem věděla, že tu energii vlastně vyčerpávám v té práci na něco, že ji mám určenou k něčemu jinému. Tak. A třeba vím, že ty podnikatelky, které porodí dítě a vlastně mají spoustu energie, protože oni ji dostali proto, aby se staralo o to dítě, jo? Že mají hodně jakoby drive, nebo já jsem to taky tak měla, že vlastně po tom porodu je takový člověk nabuzený a vlastně oni to využijou k tomu, že vlastně začnou něco nový projekt a vlastně to dítě odloží, ale ten nový projekt vlastně má být to dítě. Jo, že... Já se v tomhle bodě dovolím vstoupit z vlastní zkušenosti pouze a samozřejmě to můžeme naložit na nějakou obecnou rovinu. Adrenalin, na kterým jede vlastně žena v biznise, skutečně to tak je, prostě tam je už a to se přijme natolik, že si to vlastně ani se z toho ani nebyla vědomá. To už je tak přijatý. Adrenalin, testosteron, který vlastně pohání naše tělo, naši psychiku, se vlastně ještě víc nakopne a proto to dočasně vypadá, jako že je nakopnutá novým projektem. Avšak to se jenom chová jako lupa, kterou ten porod toho dítěte se chová jenom jako lupa na to, co vlastně, do jaké víry teda ty jsi zapuštěná. Protože čím víc najednou přichází dítě, který máš ty obstarat, tak o to víc ty ještě jako jdeš a zjistíš, že už to nejsiš jenom ty, je to ještě to dítě. Jo? Takže ještě víc vlastně začneš, ještě víc a vypadá... vlastně ten strach začne ještě víc vlastně tě pohánět dopředu v té práci a v tom vydělávání těch peněz. Jednak a na druhé straně ještě víc vlastně přes to mateřské, které sedí v našem srdci, oblast hrudníku, proto se dostávám jako zpátky a rovnou k řešení. Znova, aby jsme šli do nějakého, to není strašný, to je prostě fakta. Tak my máme hrudník. V hrudníku máme srdce, v hrudníku máme dech, v hrudníku máme naše mateřské vlohy a mateřství a mateřské city, ale také potlačené slzy. A pokud
teď ten velký twist moment. Pokud já jsem šla jako jedinec, jako jedna, tou cestou, kterou a teď nikoho to nemá vést do pocitu, wow, já jsem hrozná. Je to jenom sdílíme tady z vlastní zkušenosti, obrovsky důležitý poznání a věříme, že to může někomu vlastně na té cestě posvítit. Tudíž z vlastní zkušenosti, ve chvíli, kdy my teda jsme nastavení v tomto režimu jako jedinec, kdy jedeme na ten pohon toho adrenalinu podle té běžné společnosti, běžné společenské normy, od malička vedený do toho mužského principu. Přirozeně to vyvažuje naši schopnost přitáhnout k sobě takový protipol mužský nebo polomužský. A vede to k tomu, že my vlastně přebíráme plně lídra, dobyvatele, ochránce pro sebe. Ve chvíli, kdy my pozor, teď teda zpátky k tomu, co v tom hrudníku máme. Je tam srdce, je tam dech, jsou tam naše mateřské vlohy, tedy jak moc jsme schopní teda to mateřství takzvaně dávat. A hlavně teď tady to důležitý pro to řešení potlačené slzy, protože ty víš, že jsi předurčená k něčemu, bytostně to všechny víme. Ale prostě to, jakou formou vlastně dnešní stav života a světa je nastaven a od malička vlastně veden, tak my ho pořád musíme potlačovat. Takže potlačování svého přirozeného vlastního se v tom srdci vlastně neustále uzavírá. Pak, já mimochodem jsem na tohle udělala očistu, jmenuje se očista, a je rozfázovaná přesně právě podle toho, co tady teď povídáme. Tím, jak jsme vedené a doslova vnitřně tlačené k předurčenému mateřství, tak my jdeme do toho mateřství, byť víme, že jako máme z toho děsný strach kolikrát, proto opravdu buď je to neplodnost, dneska je to obrovský téma, nebo to mateřství je prostě vykoupený ležením na zádech a tak dále. Tak my jdeme do toho mateřství a tam se děje ta lupa. To není jenom o tom, že se nakopne ten adrenalin v nás a jedeme jako další projekt, ale nakopne se ještě větší uzavření srdce. To je teď to nejdůležitější. A ještě větší krutost skrze potlačené slzy v sobě, kterou my nevidíme, že jsme dělali sobě a pak tlačíme na ty děti. A nebo na ty, který k nám přicházejí. To můžou být i spolusouputnice, to můžou být i přítelové. Já na to samozřejmě mám velmi dneska už jiný náhled, jako přítel versus manžel. Takže tohleto všechno je teď vlastně mlupa, která ten porod vytvoří přerod do dalšího levelu uveličení toho, co už tak bylo potlačené, zavřené, patologické. A vyleze to přes to dítě, přes další vztahy, ještě víc a víc na povrch. A proto dneska máme x pohlaví, protože pro ty děti je nebezpečný následovat model otce a matky a je pro ně vlastně to forma úniku. Je obrovský nárůst spotřeby alkoholu, drog a samozřejmě narkotik pro deprese. A je to furt jenom o tom, kde my jako člověk, který bere zodpovědnost, musíme vzít zodpovědnost za svůj život a vyndat si tu depresi z hrudníku, přes co neustále téměř v každém díle opakuju, přes proces, který je for free na mém YouTube, vystekej se do celistvosti,
nekonečně, minule jsme zase o tom mluvili, pusť si film, to je jedno, prostě vyndat to a slzy a narovnávat a vzpřimovat se. A slzy narovnávat, vzpřimovat se. Slzy narovnávat, vzpřimovat se. Protože slzy doslova jakoby zalévají tu uschlou, neplodnou větev, kterou my se vlastně potřebujeme skutečně přes vlastní slzy vyživit, otevřít, prozřít, uvidět a ne druhým kázat, ale to, co tady třeba my s Lízou děláme, je přes vlastní prožitky, přes vlastní skutečný a teď zpátky znova lámání chleba. Já to rozeberu, protože to je mnohdy nepochopený. Lámání chleba bez jakýchkoliv církevních, protože ať to máte kdo má, normálně každý člověk to může pochopit. Nikdo si nevezme celý krajíc a začne ho jíst. Nařežeš si ho. A jenom když si ho nařízneš a třeba něčím namazeš, nebo to jen, tak může být výživou. Lámání chleba, když dojde na lámání chleba, znamená to, jenom tehdy ty můžeš být skutečnou výživou druhým, pokud ty to máš, pokud si ty došla k rozlomení svý vlastní pýchy. Mhm. A z pochopení, jo, co vlastně vedlo k tomu, a teď, že my teda tady sdílíme to, co nás vedlo k něčemu, co tady sdílíme, k pochopení, a tudíž my se stáváme výživou komukoliv to v tuhle chvíli zarezonuje. Mhm, mhm. Tak jako některé influencerky vlastně kážou nebreč, adi a makej, tak vlastně ta žena, která už je v tom procesu pracovním nějakým a spoléhá sama na sebe, tak se bojí těch emocí. Jak to vlastně, Výborně. jo, bojí se to pustit, Je to... že bude jako malý dítě, který vlastně, nebo já jsem třeba byla taková v pubertě, že jsem hodně prožívala ty emoce, jo, třeba s tou hudbou a pořád jsem brečela, nebo jsem se smála, že jo, jako vlastně jsi úplně, nemáš to pod kontrolou, jo, prostě a to je to, co vlastně v sobě zabetonuješ postupně, protože víš, že když musíš fungovat zodpovědně, tak vlastně nemáš prostor vlastně úplně ty emoce takhle dětinsky jakoby prožívat. To podstatné a nejdůležitější v tomto procesu je uvolňovat emoce bezpečně. Proto i v tom procesu Vyvstekej se do celistvosti neustále upozorňuju. Je to ve svým, my jsme archetyp kočky. Kočka, když jde se očistit, jde stranou od lidí, kde se očistí, nebo většinou, že nějakým způsobem. Archetyp kočky, žena, která potřebuje uvolnit své emoce, to musí dělat bezpečně. Ve chvíli, kdy my, a teď to je to nejsilnější, přivážeme přes svůj mysl, bohužel následně třeba i přes sexualitu, k někomu, kdo na to nemá kapacitu, pak vlastně to začneme dělat nebezpečně a vyprazňujeme emoce tam, na toho, kdo na to nemá kapacitu, a proto se nám to vrací, jako zase přes tu lupu, multiplovaně, že ještě k tomu mám tady nějakýho muže, ráda jsem si myslela, že to je muž, ale on není ve stavu muže. A že vlastně mi s tím nějak pomůže případně. Proto je tak důležitý procesování bezpečně stranou, daleko od těch, kdo nás takzvaně, koho my máme zaštítit, a v nás má uzřít tu ženu vzrůstající bohyni. Aby vlastně pro nás chtěl se on povyšovat. To je vlastně celý ten princip toho bezpečného vracení se do toho ženství. Tudíž
když to teda vezmu teď do praktické roviny, tak ty jdeš, vyprazňuješ svoje emoce, teďko normálně, to je jedno, jestli máte přítele, manžela, sami, dítě sami, to je úplně jedno. To bezpečné vyprazňování znamená, najdu si moment, najdu si místo, moment a místo, čas a místo. Já to často říkám právě i třeba jako dceři, jo, která vlastně ve škole prožívá nějaký situace a ve chvíli, kdy teda, protože jede vlastně od malička tuhle výuku, tak prostě funguje jinak. A ona už prostě ví, že když prožívá nějakou silnou emoci, protože jsou ve škole kluci holky, což je další rovina, která v tomhle období dospívání je velice intenzivně vlastně složitá pro ty oba dva póly, musí se přihlásit a říct, já potřebuji na toaletu. Ty jsi na meetingu, najednou ti to prostě už přestáváš dýchat, už se nabíráš, už se cítíš, že bojuješ. Tak přerušíš a řekneš, dáme si přestávku, já potřebuji teďko si něco jenom projít v sobě. Jdeš takzvaně z toho místa odejdeš, kdyby na toaletu. Ale ideálně, když máš těžký den, tak jdeš a večer si pustíš prostě film, který víš, že tě rozjede a víš, že tě spustí. Ústřední emoce velice často. Ponížení, strach, stud, lítost, sebelítost. A to potřebujeme uvolnit. Jo? Stranou bez těch, kterými máme zaštítit, to jsou děti, a stranou od těch, kterým se my takzvaně máme zalíbit, ale ty to neděláš proto, aby si se nikomu zalíbila. Ty to děláš proto, aby si byla v takové výšce, pro kterou někdo se chce snažit. Tam úplně se potratí to, jakým způsobem teď se, vidíte, tady se krásně dostáváme to, že se potratí ten mužský princip. Jak na koho budu mít vliv. Ty vlastně ty vlastně končíš, ty vlastně potrátíš v této cestě, ty jdeš obrátíš celý ten systém, celý ten mechanismus, který jsi byla vychovaná. A začneš ztrácet zájem o to, jak to na koho bude ovlivňovat, jaký výkon z toho bude, jaký z toho bude zpátky užitek, jaký z toho budeš mít ty výdělek, jaký z toho, kdo bude vztah, protože pokud vlastně z toho takzvaně někdo odejde, no tak pravděpodobně to nebylo úplně pevný vztah. Jo? Takže prostě jedeš jenom... A jedeš vlastně na to, že neustále v sobě vyživuješ tu nově pochopenou, to je to, co tady vlastně my přinášíme přes ty naše pořady, nově pochopenou, a teď co? Esenci toho, kde roste ženství. Roste se srdce. Já často vlastně říkám, lehnu si do anahatásany, což já to říkám v sanskrtu, protože ono to má svoji vibraci. Anahatásana je to vlastně pozice jogová, štěněte, kdy na kolena jdou rovně do podložky, jsme na kolenou, v pokoře, natáhneš se jako to štěňátko dopředu a dýcháš. A tam vlastně se začne dít to, že normálně cítíš, jak ti ze srdce proudí přes ten dech, takovým tím dýchem. A jde ti normálně vlastně síla ze srdce do rukou a tam jedině poznáš, že jediná síla, která tam na tebe čeká, je z tvého srdce. Beru si svou sílu zpět. A to je to, ty vlastně začneš posilovat tenhle proces a naopak potrácíš to, na co jsi byla zvyklá, všechno vydržet, udržet. Ale to, co se začne dít, je, že i přes ten proces, ty začneš vlastně vidět, že jedině přes ten rozlomený chleba, přes to tělo, přes to, že si zlomíš, že přes tu svoji zranitelnost, najednou začneš být výživou těm druhým. A ty druhý začnou říkat, ono to fakt funguje. To je fakt dobrý. Kolikrát Adina přijde, maminko, díky, že si to
že mě to učíš. Ono to fakt funguje. A chtějí s tebou trávit čas, Yes, přesně tak. protože je to pro ně nějaká výživa. Přesně tak. Jo. Takže to není, nemusíš pak toho chlapa nutit, aby s tebou zůstal doma a nešel na ryby, protože on sám to bude chtít, jo. Nebo bude chtít, aby si s ním šla na ryby, jo. To jsou... Taky, no. Jo. Protože cítí, že vlastně je to správně a že je v klidu, není na něj žádný vlastně tlak. Když už jsme teda u tohohle příkladu, děkuji ti za něj, pozor na to, ten muž, když už prostě je zakotvený, já to řeknu přes to první čakru takhle, v té ženě, tak on prostě buď teda musí si to jako tu svoji hrdost, a pozor, a to není pýcha, jo, hrdost je přirozená mužská esence každého skutečného muže, tak on vlastně bude hledat jinde, ne z toho důvodu, že by jinde to potvrzení té své hrdosti, té své víry, té své mužskosti, anebo nebude dělat nic, aby nic neskazil. A většinou na rybách tam může prostě dělat celý den, nechytnout rybu, pustit jí zpátky, to už je jedno. Nic neskazit. A ryba je němý tvor, takže... No právě, takže nic neřekne, když ji chytil, nechytil, pustil, nepustil, je to fuk. Takže to je ještě vlastně jako neškodná zábava, když ten fishing dělá s holčičkama. Co myslíš? No, jako chytat ryby obrazně, že jo, ten muž může i holky chytat, že jo, jakože... Jasně, ale že jo, vždycky je to o tom, že můj oblíbený Malachov říkal, jestli chcete počít dítě, nejprve se musíte očistit. Teď jakou dotaz. To se říká. A on povídá, no jak jinak, než jeden od druhého. Až když se tolikrát rozlomí chleba, jo, až když se tolikrát ti stane to samé a většinou horší a horší a horší, tak začneš hledat jiný řešení. Takže až když se to tolikrát, bohužel dnešní, jako, tam je samozřejmě druhý, ani ne bohužel, ale tam je prostě obrovský, že čím víc se posiluje, když už teda jsme u toho, jak se to řekla, že ten muž teda jde po těch naivních holkách, a v obráceně, když ta naivní holka vlastně je vychovaná v té obrovské nedostatečnosti své hodnoty ženství, tak se vlastně multipluje v té ženě obrovský. Vlastně pořád víc a víc se prohlubuje ten stav nedostatečnosti a u muže stav toho, samozřejmě nedostatečnosti mužské, ale hlavně lenosti. Bojovat o jakoukoliv důstojnou ženu. Takže tak. Já bych řekla, že dneska to stačilo, viď? Tak my se možná ještě ohlásíme, protože tady ten valentýnský týden podle mě bude nabitý emocemi. Možná se ještě ohlásíme s dalším dílem. Tak jo. Tak krásný únor. Krásný únor. Děkuji.